Ha, tak já vás vítám u druhého dílu našeho hodně pochybného cestovatelského fotoseriálu. A cestovat nemusíme jenom do světa. Tentokrát budeme na území České republiky těsně u hranic s Německem, ale bude to hustý. Právě teďka jedu na fotografický workshop studentský, který má 5 dní, je to docela bláznivá akce. No a co se tak jako taková jedna z těch tradičních věcí, co tam je, tak vítěz loňského ročníku je mojí takzvanou pravou rukou, to znamená takovým tím člověkem, co počítá lidi a vysvětluje něco o focení, zatímco já je zkouším zabít. A tou rukou je letos Kuba, nazdar Kubo, ahoj. Kuba je docela šikovný fotograf a je to taky blázen. A za ním mimo jiné sedí loňská pravá ruka. Tak jo, kurz nám začal asi před 10 minutama a už máme první překvapku. Čau, já jsem Honza a Honza je náš master pro dnešní den a tohle je náš celý workshop, který právě teďka začíná. Poprosím, stoupil si tamhle a čelem ke mně. Kromě ferát jako takových je naším hlavním cílem se i zavřeje zafotit, že jo? Tím, že člověk vyleze na ty feráty, tak se mu odkryje ten děčínský zámek úplně v nový perspektivě, je to krásný. My jsme se mezi tím dohodli tady s několika účastníky, kteří už mají zkušenosti na ferátách, že dáme takovou středně obtížnou, abych jim udělal nějakou fotku. Teď se mi tam trochu šprajcujou, co je dole. Já musím říct, že jsem nesmírně hrdý na tady ty své účastníky, kteří tady s tím bojují. Půlka z nich je opět poprvé v životě na ferátě, tady pod námi krásně nazvá jak mravenečci a někteří z nich tady už i vyndávají foťáky, že jsme na fotografickém workshopu a dopouští se právě takový fotografický chyby v uvozovkách, není to úplně chyba, ale focení, až když jsem to jako vylezla, že jo? A právě největší for je to v tom nejhorším místě ten foťák vyndat a fotit tam a v tom filmovat, protože to je to nejzajímavější, že jo? Když to člověk vyleze, tak pak může tvrdit, tam to bylo těžký, ale nikdo vám to nevěří, protože to na kameře se nestalo. Je první večer našeho kurzu a rozhodli jsme se nafotit si to malinko jinak, to český Švýcarsko, než jsou všichni zvyklí. A jsme v bývalý nacistický továrně, respektive to je trošku vedle. Teď to by bývalý sklad hmotných rezerv našeho státu. A je to vlastně takový urbexový prostor, kde je dovolený víceméně všechno. No a tamhle už je moje velké překvapení. Naši chemici z Přírodní fakulty Karlovy univerzity, kde mám tu čest pracovat, se rozhodli nám to tady trošku zpestřit, takže doufám, že z toho všichni vylezem po svých. No koukejte na to sami, hele. Koukej na to štu kameru, koukej, ale dívej dnes tam. Potom palení nepotřebujeme. To lameny jsou vždycky ještě na kratší čas, protože mají nějaký špár. Okamžiku, kdy půjdeme na půl sekundu, tak budeš až tady na kratší. Ty lameny měly něco hezky, jenom rozbitý, druhé světa. To je taková moje obahra, pak tím můj lenosti nepoužít. Tak, jdeme? Jo. Tři, dva, jedna. Super. Ať jenom každý jeden plamen jako tréninkový, jenom plamen, oba dva. Tam stojí, dobrý. No, že by se tam mají teď nebo byt. Na, teď. Jak se velký lekal na ten si ne? 3, 2, 1. Vypolujeme si sítnice laserem. Hustý, něco taky jsem si představoval. A ty si můžeš hýbat, to jsem takhle neviděl. Ahoj Vojto, rozstřižnej tohle video chceme, jo, a tohle nás baví, děkujeme. Ano, je tam i 25 tisíc, tak tam je šumno. Jak to držel nahoře, no, žeš? Tak. Sejď si do křiktu nějak, to no. Takhle, jo. Jak je už? Já mám setinu sekundy a už můžeš cokoliv. Už se v pohodě. A komunikujte, že mám nějaký přání, řekněte mu splný, jo. Pevně většinu.
Nedával jsem tam žádný náštíkovi. Ještě nejsem přem. No, na X-ko hezky. Na X-ko, tak 3, 2, 1. Parádička. Tenhle workshop byl natolik rychlej, že jsme nějak úplně nestihli natočit závěr videa, takže tímto vám děkuju za sledování druhého dílu našeho takového pseudocestopisního fotografického seriálu a já se s váma loučím velmi stylově. Jsme tady s Matyášem. Ahoj, pozdrav. Ahoj, YouTube. ano, YouTube. Jsme tady v Tise, Matyáš byl tak hodný a vytáhl nám krásnou cestičku a my si užíváme konec víkendu. Takže pápa, lála, těším se na vás ve dalším díle. Čus.